Hodně krásky, vítám vás u ještě videa a dneska to bude jen takový hodně krátký video formou takového jakože vlogu. No a mě teďka přišel balíček od GIA na testování, na zrecenzování, což teda mám strašnou radost. A já už jsem se ho tady teda jako snažila se rozfrdlat. Jo, nevím, no my si takhle rozhrnu, to je jedno. Tak, bezva. Takže tady mám žije kakaové máslo, maska na vlasy, vyhlazující. Že to bude úplně nádherně vonět určitě. Pak tady mám šampon, vitamin EEC, co to? Nevím, na cože to má být už, já nevím. Tady jsem to... Já nevím, jestli to má nějak zavostřit, mně se to nechce zavostřovat moc. Jemný perlotěvý šampon na jemné a tenké vlasy s koncentrovaným vyživujícím účinkem. A pak tu mám. Hele, oni mi poslali i vzorečky. Bezva. Super. Ježiš. A pak tady mám kozí mléko, denní krém. Na ten se teda hodně těším. Uvidím, jaký bude. Doufám, že bude dobře hydratovat. No a pak tady mám tunu vzorečku. Tady je nějaký vzoreček něčeho. Ježiš, cože? Co to je? Polsky neumím. Já fakt nevím, to vypadá něco na rty, ale nejsem si jistá. Kuřecí to asi nebude. Já se to pak musím přečíst, co to je. Jo, já tady mám možná jako i papír nemám. No a pak tady mám teda jako vzorečky nějaký. A je tady vzoreček nějakého tělového másla. Tady je nějaký šampon, zase tady nějaká tak něco toho kuřecího. A taky něco na tělo, taky kakaový máslo s tím. To strašně krásně voní, to mám na ruce. Olivový krém, normální, asi denní krém. Pak je tady kozí mléko, denní krém, to mám tamhle to celý. Na ruce krém tady od té kozy. Noční krém na nějakou asi citlivou pleť, pak tady mám arganový olej, krém na obličej a něco, nějaký, nevím, ochranný krém na obličej. Tak to je úplně skvělý, že mi toho poslali tolik, já jsem si vybírala jenom tady tyhle ty tři výrobky. Já teda zkusím, jak to voní. Ježiš, to krásně voní. Co by to připomíná? Nějaký bonbony nebo něco takového? Já nevím. Nevím, co to, jak, podle čeho to voní, ale strašně krásně. Sladce. Tady to bude určitě voní krásně, to už jsem jako vlastně mám od toho krém na ruce. Jak to rozbalit takhle s jednou rukou. Co mi asi nepovede. Já si vás tady takhle možná odložím, nebo já nevím. Tady si vás položím. Já nevím. Error. Tak já to zkusím rozdělat, no. Moment. Takže to voní úplně nádherně. Tady ta maska na vlasy. Voní to teda trošku jinak než ten krém na ruce. To mi přijde víc čokoládové. Tady to mi přijde takový spíš kokosový, nevím. Nádherně to voní, fakt krásně. A ještě zkusím ten kozí krém, já ho rozdělám zase, moment. Takže takhle to vypadá, je to takový malý, ale má to 50 ml jako normální krémy. Jako mám třeba ten od, nevím čeho, Garnieru. Takže zase to zkusím, pokusím se to rozdělat, takže zase moment. Voní to krásně svěže a čistě. Úplně takový, nevím, úplně taková jemná vůně, ale strašně příjemná. Já vám na všechno teda udělám recenze. Mám z toho fakt hroznou radost, že to všecko vyzkouším. Strašně krásně všechno voní. A jako nevím, co je teda tady tohleto, jestli je to teda na ruce, nebo teda na ruce, na rty, nebo něco takového. Já to zkusím rozdělat s jednou rukou, ale tohle se mi možná povede s jednou. To už tolik nevoní. Teda ono to nemá, je to takový neutrální, takový, jako nesmrdí to, ne, ale ani to nějak jako nemá vůni. Nevím, na co to je, nechci to patlet na rty, když to je to třeba na nohy, já nevím. Uvidím, na co to je, ještě vám to nafotím na blog a napíšu, co to je. A až všechno pořádně otestuju, tak udělám teda recenze na blog, takhle samostatný. Na ty vzorečky možná třeba jeden článek,
pak budou a pak ještě další 3 články tady na samostatné ty věci, takže se máte na co těšit na blogu. Tak jo, mějte se krásně, zase příště, ahoj!